Město Mladá Boleslav se chystá prodat pozemky v sousedství třídy Václava Klementa a Kina Forum. Nacházejí se vedle trojice vysokých panelových domů. Pozemky, které leží v atraktivní lokalitě, jsou dosud nevyužité a nabízí tak potenciál jak tuto oblast proměnit v adekvátní a důstojnou bránu do severovýchodní části Mladé Boleslavy, a navíc vyřešit poptávku po bytech. Aktuálně jsou čtyři vážní zájemci o koupy zmíněných pozemků. Všechny čtyři firmy složily na účet města Kauci ve výši 10 milionů korun. Ta jim bude vrácena po případě odečtena skupní ceny. Nejvyšší nabídka přišla od firmy Rezidence Jičínská. Ta nabízí celkem 168 milionů korun a k tomu převod 10 bytů a jednoho nebytového prostoru do majetku města. Zájem má také Škoda auto, které by město rádo vyšlo vstříc, záležet ovšem bude na mnoha dalších aspektech. Žádnou konkrétní nabídku Škodovka zatím nepředložila. Nicméně z její strany přišlo vyjádření, že by o odkup tohoto území mohla mít do budoucna zájem. Jednání budou každopádně pokračovat. Zastupitelé rozhodnou, zda požadovaný čas firmě Škoda auto dají a vystaví tak město možnému riziku, že cena nakonec nebude tak výhodná nebo v krajním případě z prodeje se jde úplně. Roman Klesa první boleslavská